Vážení televizní diváci, vítám vás u 40. vysílání televizního studia Epigon. I v dnešním bloku reportáží se dozvíte mnoho zajímavých informací z Vimperska. Přeji vám příjemné sledování našeho zpravodajství. Od 23. do 26. září probíhal ve Vimperku již 7. ročník Mezinárodního filmového festivalu o zvířatech ve volné přírodě Naturvision. Festival zakončil v pátek 26. září slavnostní gala večer v městském kulturním středisku. Kolik zájemců o přírodu tento festival přilákal a o plánovaných změnách, které čekají 8. ročník festivalu, jsme si povídali s Milošem Benešem. Máte pravdu, máme za sebou již 7. ročník filmového festivalu Naturvision, který ve spolupráci s našimi německými partnery u nás ve Vimperku proběhl. Z pohledu pořadatele mohu říci, že jsme spokojeni. Letošní ročník přinesl několik novinek a ty se nám osvědčily a budou jakýmsi odrazovým můstkem i pro roky příští. Čili s průběhem, s organizací jsme byli spokojeni. Zájem veřejnosti už pomalu zrůstal v průběhu těch minulých let, obzvláště veřejnosti školské. Proto jsme v letošním roce rozšířili promítání o celý jeden den a umožnili jsme školám ve větším počtu filmová představení navštívit, čili promítalo se již od úterka a promítalo se až do pátku. Zhruba to představovalo 1500 školních návštěvníků, kteří se mohli, ale samozřejmě také nezávisle potom přijít podívat ještě na odpolední či večerní promítání, protože jsme měli pro ně i letos připravenou tak už tu osvědčenou novinku, která spočívá v tom, že školní lístek na školní představení má ještě jeden kupon, kterého může ten držitel využít na některé z představeních dalších, ať už v odpoledních nebo večerních hodinách. Co se týče veřejnosti, zde jsme byli velmi mile překvapeni v letošním roce, neboť se výrazně zvýšil zájem o odpolední a večerní promítací sekvence a v průměru tyto projekce navštívilo kolem 50 diváků, takže myslím si, že velký posun vpřed. V letošním roce jsme tu nabídku trošku obohatili, kromě již 4 roky trvající pravidelné fotografické výstavy nejlepších fotografických prací z celého světa, kterou organizují naši němečtí partneři a jejíž vernisáž byla u příležitosti našeho festivalu také ve Vimperském kulturním středisku a v průběhu celého vysílání možnost shlédnout. Jsme letos připravili ještě jednu vernisáž a následnou výstavu, a to vernisáž fotografa Jana Svatoše, který mimochodem je také jeden z prvních účastníků dřívějších doprovodných akcí fotografických workshopů, kterých se zúčastnil v roce 2004 a 2005. Úplnou novinkou byla v letošním roce vyhlášená soutěž pro děti z mateřských škol a žáky z základních škol, čili ve spektru ve věku od 3 do 15 let s tématem Máme rádi zvířata. A tato soutěž byla buď ve výtvarných pracech nebo ve fotografii. Zde jsme byli velice mile překvapeni, sešlo se nám přes 500 výtvarných prací v podstatě z celé republiky, zhruba to bylo z 29 školských organizací a výsledky těch nejlepších mohla veřejnost shlédnout na uspořádané výstavě, která je instalovaná ve foaje sálu městského kulturního střediska. Samotné vyhlášení potom proběhlo v rámci toho gala večera v pátek večer.
Již mohu říci, že příští týden budeme mít první schůzku s našimi německými partnery o ročníku 2009. Na německé straně došlo k velmi významné organizační změně v pořadatelství, neboť soukromý subjekt, který to do nedávna organizoval a pořádal, přešel pod okresní úřad ve Freyungu, který nad celým festivalem převzal patronát, takže došlo k určité restrukturalizaci, řekněme, pravomocí a kompetencí a právě už s novými kolegy i starými kolegy se budeme domlouvat na obsahu a organizaci toho příštího ročníku. Jak na naší straně, tak i na německé straně je veliký zájem nadále festival udržet tady u nás na Šumavě, ať už z jedné nebo z druhé strany, a oba organizační týmy proto udělají vše. Takže pevně věřím, že Vimperk se zase v září 2009 může těšit na filmovou přehlídku těch nejhezčích a nejzajímavějších snímků o přírodě a o zvířatech. Ono zvenku to tak nevypadá, ale příprava toho festivalu zabere velké množství času. My jsme již veřejně v rámci gala večeru poděkovali naší kolegyni Haně Šimkové za organizační práci, a myslím si, že poděkování si zaslouží i další zaměstnanci Městského kulturního střediska, kteří již tradičně vytvářejí velmi příjemnou a pohodovou atmosféru a zázemí celému festivalu. Ať už jsou to tlumočníci, kteří nám pravidelně pro naše návštěvníky tlumočí filmy do češtiny, ať už je to náš kolega technik Petr Krejza, který bezproblémově zajišťuje všechny projekce, a samozřejmě také nemůžeme zapomenout na gastronomický kolektiv v čele s paní Marouskovou, kteří nám pak v rámci galavečeru zajišťují občerstvení. No a samozřejmě potom velký dík patří všem sponzorům, sponzorským firmám, které nám přispívají na to, abychom mohli každoročně tento festival pořádat. Jejich vyjmenování, myslím si, že není potřeba, neboť všichni měli možnost se s nimi seznámit, jak na propagačních materiálech, tak i v rámci festivalu, kde byly jejich loga a jejich transparenty vyvěšeny. Tedy ještě jednou velký dík a věřím, že nám zachováte přízeň i do dalších let.